Ahoj, já jsem Míša a mám dneska moc dobrou náladu, protože je teplo a je konečně jaro. A taky mám dobrou náladu, protože mám pro tebe nové video. A toto video je první z několika videí, kde se podíváme na typické chyby, které dělají studenti nebo lidé, kteří se učí česky. A tato série je trochu speciální, protože je hlavně pro rusky mluvící lidi. Ale i když neumíš rusky, tak si myslím, že video pro tebe bude zajímavé a že se dozvíš něco nového. A dneska budeme mluvit o prepozicích, protože si myslím, že když budeš rozumět tomu, jakou logiku mají prepozice, bude pro tebe čeština lehčí. A taky se může někdy stát, že když mluvíš česky a řekneš špatně prepozici, tak ten druhý člověk nebude dobře rozumět tomu, co chceš říct. Tak jdeme na to. Like and subscribe. It's important for us. And for more, go to SlowCzech website, Patreon or our office in Brno. Hodně předložek, jak se česky prepozicím říká, je v ruštině a v češtině stejných, ale ne všechny. A dnes si ukážeme nejčastější chyby, které dělají rusky mluvící studenti nebo lidé, kteří se učí česky právě v prepozicích nebo předložkách. První častá chyba je u rozdílu mezi prepozicemi do a k a do a v. Předložku do používáme, když mluvíme o místech. Například jedu do Prahy nebo jdu do obchodu. Ale nemůžeme ji používat, když mluvíme o lidech. Někdy vidím tuto chybu, ale když mluvím o člověku, nemůžu jít dovnitř. Do znamená dovnitř. Takže, když si představíš, že to je doktor, lékař, tak já nemůžu jít do člověka, do doktora, ne, nemůžu. Já můžu jít k doktorovi, k lékaři. Taky někdy vidím tuto chybu u studentů, ale předložka v je v češtině statická, není dynamická, není to směr. Takže můžu říct, jdu do knihovny, jsem kde? V knihovně, ale kam? Do knihovny. Předložku do ale nemůžeme používat automaticky jako směr. Máme totiž taky předložku na, která může být u směru, a to u takzvaných na slov. A u těchto na slov používáme prepozici na i u směru, kam jdu na poštu a kde jsem staticky, kde jsem na poště. A je to například u veřejných institucí, proto nemůžeme psát nebo říkat tuto chybu. Ale říkáme na univerzitě, na základní škole, studuju, na gymnáziu a tak dále. Možná jsi někdy slyšel nebo slyšela variantu jsem ve škole. Ale to používáme, když jsem fyzicky v té budově. Ale když studuju, tak už používám předložku na studuju nebo učím se na základní škole například. Na slova taky používáme u míst, která jsou otevřená nebo kde je hodně lidí. Například na letišti, na nádraží, na náměstí.
a taky u společných aktivit, které děláme s jinými lidmi, nebo u akcí jsem na koncertě, jdu na koncert, nebo jsem na obědě s kamarádem, jdu na oběd. Na mají také ostrovy, jsem na Islandu, jedu na Island. A čtyři speciální geografické výjimky. Jedu na Slovensko, jedu na Šumavu, jedu na Moravu a jedu na Ukrajinu. Pozor, na rozdíl od ruštiny používáme na také u slova místo, například na jednom místě. A pozor, protože někdy slyším takový jeden speciální příklad nebo případ u studentů, to je toto. Ale když mám záchod, tak určitě nechci říct, jdu do záchodu. To určitě říct nechci, protože chci použít prepozici, předložku na. Protože sedím přímo na té věci, na záchodě. Takže prepozici do nemůžu automaticky používat u směru. Pozor, někde máme i na. A teď ukážu příklad, kdy předložka do je taky použitá špatně. Totiž, když toto je řeka, tak já asi nechci jít do řeky dovnitř, protože když nejsem Ježíš a neumím chodit po vodě, tak ta procházka nebude hezká. Do řeky to bych se utopila. Byla bych mrtvá. Ale já chci říct, jdu k řece, nebo chodím podél řeky. Taky někdy slyším tuto chybu, ale tady je dobré si vysvětlit rozdíl mezi předložkami nebo prepozicemi vedle a u. Vedle je přímo po mém boku na jednom konkrétním místě. Ale u může být víc míst, blízko mě. Takže když chci říct počítač, u slova počítač, sedím pravděpodobně, chci říct u počítače, u, blízko. Protože když řeknu vedle počítače, je to tady, po boku, na jednom konkrétním místě. Ale to asi říct nechci, protože to tam nevidím na obrazovku. Takže sedím u počítače. U potom může být i tady, nebo tady, blízko, ale ne přesně na konkrétním místě vedle mého boku. Ještě někdy vidím tuto chybu, ale když řekneš toto, tak Čech si představí, že tady je chléb, ten má nohy, on jde a ty jdeš za ním. To asi říct nechceme. Asi chceš říct, že jdeš do obchodu a tam si koupíš chléb. Takže jdeš do obchodu a jdeš pro chléb, pro chleba a neseš ho domů. Taky někdy vidím toto, ale podobně, když řekneš toto, Čech si představí, že je houba,
která má nožičky, jde a ty jdeš za ní. Ale když jdeš do lesa, už nepoužijeme prepozici pro, protože nejdeš do obchodu, nejdeš to koupit, ale řeknu, jdu sbírat houby nebo jdu na houby. Taky někdy pozor na tuto chybu, protože když řekneš na dopravním prostředku, tak to znamená opravdu doslova na. Takže ten člověk je na střeše. To asi říct nechceš, ty chceš říct pomocí čeho, čím se dostaneš do školy nebo do práce. Takže bude jedu autem, jedu autobusem, jedu metrem. Ale když jsou dopravní prostředky, kde jsi doslova na, můžeš tu předložku použít. Jedu na kole, jedu na motorce a tak dále. Taky pozor na důležitý rozdíl při používání předložek a pádů. Na rozdíl od ruštiny, předložka po je v češtině po kom po čem, například chodím po obchodech s šestým pádem s lokativem. A předložka proti a naproti je se třetím pádem s dativem komu čemu. Takže například ten obchod je naproti bance. Taky ještě ti chci říct tři důležité rozdíly oproti ruštině. Pozor, když srovnáváme, nepoužíváme toto, ale používáme předložku o. Můj bratr je o 2 roky starší než já a o 5 centimetrů vyšší než já. Taky pozor na to, jak používáme předložku mimo. Česky předložka mimo je jako ruské vně. Například nejsem z Praze, jsem mimo Prahu. Nejsem v ní. Ale když například chci použít, že nejdu přímo k někomu, ale projdu tak, tak používám prepozici kolem. Například to jsou policisté, já nemám roušku, je to problém, tak jsem prošel kolem policistů, ale oni si toho nevšimli, je to v pohodě. A taky někdy dělá problém použití předložky s a z, ale s je stejné jako ruské s se sedmým pádem s instrumentálem, například jdu na pivo s kamarádkou a z je jako ruské is. Takže například můžu říct, jsem z Prahy. Takže pozor na tyto rozdíly. Tak a na závěr ti chci zopakovat to, co jsme dnes říkali. Takže pozor na předložku do. Do nemůžu použít, když mluvím o člověku. Do znamená dovnitř. Jdu do obchodu, do té budovy. Taky pozor na slova, například u veřejných institucí, jdu na univerzitu, jsem na univerzitě. Taky pozor na předložky u a vedle. Vedle je po mém boku na jednom konkrétním místě. U je blízko na více místech. Pozor u dopravních prostředků na použití předložky na. Často je jedu čím, když jsem uvnitř, jedu autem, jedu metrem, ale na je jenom doslova na té věci, na kole, na motorce. Taky pozor na používání předložky po a proti, tam pozor na pád. Po je se šestým pádem, po kom po čem a proti naproti komu čemu třetí pád.
Taky u srovnání používám předložku o, je o 2 roky starší. A pozor na rozdíl u používání předložky mimo. A taky pozor, kdy používám za. Když jdu nakoupit, jdu pro nějakou věc, jdu pro chleb například. Tak pozor na tyto chyby. Tak to bylo všechno, co jsem ti dnes chtěla říct. Nezapomeň, že dělat chyby je normální a je to v pohodě. A napiš mi do komentářů, jestli ty máš nějaký problém s prepozicemi, nebo jestli máš otázku, tak mi taky napiš. A nezapomeň, že máme taky webovou stránku www.slouček.com, kde najdeš další videa, podcasty, materiály a online kurzy, které pro tebe děláme. A jestli se ti líbí to, co děláme, máme taky Patreon a taky ho najdeš na naší stránce. Tak se měj hezky a neboj se, čeština je v pohodě, ale nenech to náhodě. Tak ahoj!